Plesová sezóna nabízí spoustu různých plesů k různým příležitostem a rozličného formátu. A když se zkombinuje láska k hudbě a zpěvu s podporujícím publikem, vznikne Ples Fest soukromé školy populárního zpěvu. Plesová sezóna je v plném proudu a my jsme se na jeden taky vyrazili podívat. A nebyl to jen tak ledacjaký ples, ale ples soukromé školy populárního zpěvu, který hned o dvou víkendových večerech poskytl plesajícímu obecenstvu spoustu hudby a veselí a zároveň začínajícím zpěvákům nové zkušenosti před publikem a s živou kapelou. Nápad vznikl asi tak, že bylo vlastně hodně studentů a všichni si chtěli hodně zaspívat, tak jsme si říkali zase, když bychom udělali dlouhý koncert, tak nikoho to nebude bavit, tak pojďme se pobavit všichni, nejenom ti studenti, udělejme to celovečerní. Tak určitě to dává příležitost všetkým mladým zpěvákům, můžu se ukázat, můžu si to vyzkoušet, jaké to je zpívat pro lidi, kteří se chcou bavit, kteří chcou tancovat, a to je super, protože také publikum je nejlepší. Samotnému plesu předcházela několikaměsíční příprava, včetně soustředění, na kterém měli zpěváci možnost vymyslet si choreografii, kterou své výkony doprovázely, a především se sehrát s kapelou. Výjimečné je to dnes v tom, že vlastně zpívají i s kapelou, což je pro ně velmi zajímavá zkušenost, kdy můžou předat lidem víc energie, víc takové té radosti z toho zpěvu, protože když mají kapelu v zádech, tak je to strašně fajn. Hraje se nám skvěle, my jsme se cvičili na tom soustředění a hlavně nás to baví, když je to baví, a pak je to super. Celý ples nakonec nebyl pouze o zpěvu. Doprovodným programem byla různá předtančení, kde studenti mohli ukázat i jiné než jen hudební talenty. Ať už se jednalo o tanec, nebo exhibici se svítícími pointkami.